Bonjour! Dneska, jak přicházíme od vánoční dobu, tak jsme trošku jako u ohně, jak je trošku chladno. Hodně chladno. Hodně chladno. Tak dneska bude la négation en français. Neboli zápor ve francouzštině. Překvapilo nás, jak je toto téma obsažné. A proto, aby se vám to nezdálo nestravitelné, protože to je nestravitelné, tak budeme natáčet videa dvě. To první bude spíš jako taková trousse de premier secours. Což je vlastně pouzdro první pomoci. Abyste měli základy záporu. S tím se hrubozrně domluvíte. Druhé video bude spíš o formách knižních a nejrůznějších pravidlech. Zastaralých, moderních. Je to takové vycizelování té hrubé formy. Získáte expertízu neboli specializaci nebo tu jednozrnost na zápor. A proto dáme brzy k dispozici také, aby to nebylo takové obrovité suché sousto, jako víno, rozhovor s taxidámou, to bude první video, myslím, že už jsme o tom mluvili. A jako druhou budete mít k Vánocům pod stromeček mini divadelní hru. Non. Takzvanou jednoaktovku, která bude přímo na všechny ty druhy záporu, které se spolu naučíme. To je trošku jako ten vánoční dárek. Přesně tak. Od nás. Pro vás. Takže jdeme na věc. Ve francouzštině existují z hlediska syntaxe dva hlavní typy záporu, které se rozlišují podle toho, jestli se týkají celé části věty, notabene jejího slovesa, nebo pouze některých částí věty, notabene některého z jejich konstituentů. Tak nejprve se podíváme na případ, kdy se zápor týká vlastně celé věty. Velké A. Umístění příslovce ne pas bude z každé strany slovesa nebo slovesného auxiliáru, to znamená pomocného slovesa. Sandwich. Přesně tak, představte si to jako sandwich. Takže to sloveso vlastně bude mezi dvěma částmi. Příslovce n, sloveso, příslovce pa. Dáme si pár příkladů sloves v záporu. Marie ne parle pas tchèque. Toto je záporná věta. Jak by to bylo, kdyby to byla kladná věta? Marie parle tchèque. Přesně tak. Takže n, parle pas. Pierre n'aime pas Paris. Kladná věta. Pierre aime Paris. Takže to není tak těžké. Příklad auxiliáru. Avoir. Avoir, neboli pomocného slovesa v záporu. Tu n'as pas aimé Paris. Nelíbila se ti Paříž. Tu as aimé Paris. Líbila se ti Paříž. Tu n'as pas eu de chance. Neměl jsi štěstí. Tu as eu de la chance. Měl jsi štěstí. Jak by to bylo s pomocným slovesem auxiliaire être? Être. Être. Je ne suis pas parti. Neodešla jsem. Tu n'es pas arrivé. Nepřišel jsi. Jak je to se záporem v infinitivu? Tak za B, pokud je sloveso v infinitivu, oba příslovečné elementy se umístí před infinitiv. Nejdřív infinitiv přítomný. Zde můžeme pozorovat různé gradace od zákazu po prosbu. Ne pas fumer. Nekouřit. Ne pas courir. Neběhat. Ne pas plonger. Nepotápět se. Ne pas quitter l'amphithéâtre pendant l'examen. Neopouštět amfiteátr během zkoušky. Je vous demande de ne pas parler. Žádám vás, abyste nemluvili. Prière de ne pas rentrer. Prosíme, abyste nevcházeli nebo nevstupovali. To prière de, to je vlastně prosba nevstupovat. Je to takové neosobní, nevíme, kdo žádá, jestli jedna osoba nebo více osob. Ale tak pozor. Taková formulace zkrátka. Tak pozor, protože se říká taky prier. A prier to je jako, víš.
je buďte prosit, anebo také modlit se. No, tak dávejte pozor, abyste jako nemysleli, že prier, jako prier de ne pas, te, prière de ne pas, a to není prier, tak pozor. To není sloveso v infinitivu, ale to je vlastně podstatné jméno, la prière. Jak je to s infinitivem minulým? Avoir compris. Například? Je crains de ne pas avoir compris. Obávám se, že jsem neporozuměla. Kdyby to bylo podle pravidel literární francouzštiny, distinguované francouzštiny, tak by to bylo... Je crains de n'avoir pas compris. Ne pas se klade z obou stran pomocného slovesa. Je crains de ne pas arriver à destination. Obávám se, že nedorazím do cíle. Ne pas, négation absolue. Ne pas se považuje za úplnou negaci, neboli úplný zápor. Il ne manque, après vérification, pas un euro. Nechybí po ověření ani jedno euro. Emploi de ne seul. Použití samotného ne. Většinou se používá v distinguované nebo knižní francouzštině. Je ne puis vous dire ma joie. Nemohu vám vylíčit, jak jsem ráda, anebo nemohu vám vyjádřit moji radost. Každodenní forma by byla... Je ne peux pas vous dire ma joie. Ano, to je ten samý význam. To znamená, je ne puis vous dire ma joie, pas zmizí. Knižní francouzština. Je ne peux pas vous dire ma joie. Každodenní mluva víceméně neutrální. Que ne me l'aviez-vous dit? Que tady znamená pourquoi, proč. Proč jste mi to neřekl? Každodenní mluva by byla... Pourquoi vous ne me l'avez pas dit? Správně. A Dieu ne plaise. Což vlastně znamená Bůh mě chráň. A Dieu ne plaise, que je vous déplaise, monsieur le baron. Bůh mě chráň, abych se vám znelíbil, pane barone. Což je věta ze hry de Alfred de Musset, on ne badine pas avec l'amour. Neboli s láskou se nežertuje. Další příklady, emploi de ne seul. Ne může být použito před slovesem samo. Bez pa. Pokud se zápor týká jmenné skupiny, použije se ne plus záporný determinant. Příklad záporných determinantů. Aucun, nul, personne, jamais. Musí jim předcházet ne, ale nesmí tam být pa. Protože to by vlastně byl dvojí zápor, což ve francouzštině, myslím, pokud to existuje, tak je to velice vzácné. Například aucun poème ne serait assez beau pour elle. Žádná báseň by pro ní nebyla dost krásná. Elle a la force de résister. Má sílu vzdorovat. Elle n'a aucune force. Nemá vůbec sílu. Quelqu'un est arrivé. Někdo přišel. Personne n'est arrivé. Nikdo nepřišel. Vidíte, my máme zápory dva. Nikdo nepřišel. Když to Francouzi vlastně budou mít zápor 1,5 person n'est arrivé, ale nikdy prosím vás neříkejte person ne pas arrivé. To je moc. To už by bylo vlastně 1,5 plus 1, to by byly 2,5. A to je moc. Omission de ne. Vynechání ne. Vynechání ne bude hlavně součástí videa číslo 2, protože to jsou skutečně už takové zvláštní pěkné, knižní nebo zastaralé formy. Vynechání ne je ve francouzštině běžné, mluvené, hovorové, naprosto normální. Takže málo který Francouz bude v běžné, rychlé mluvě dodržovat úplný zápor ne pa. Proto video o taxidámě velice přínosné tím, že je to skutečná francouzská mluva, dnešní mluva. Tak. Takže. Je sais pas. Nebo dokonce. Je sais pas. Nevím. J'ai pas dit ça.
Neřekl jsem to místo, že ne padísa. Padísa. Přesně tak. Jako druhá část zápor některých částí věty. Jako první je reprise de négation. Repríza neboli opakování záporu. Velké A je-li mezi větnými doplňky schoda a jsou-li všechny v záporu, použije se repríza záporu. To znamená, nebudeme to opakovat pořád znova a znova. Příklad. Je ne vis ni chien ni chat. Neviděl jsem ani psa, ani kočku. Ale neznamená to taky, jako nikoho jsem neviděl. Je to víceméně knižní, nesetkáte se s tím každodenně na chodníku. To určitě ne. Je ne vis ni chien ni chat. Au revoir. Dále trošku poezie, Victor Hugo. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Victor Hugo. Jsem to naučil. Jo, Aliko. To jste měli. Neuvidím ani zlato večera, který spadá, bychom řekli soumraku spíš, ani lodní voile. Ani lodní plachty, které se pomalu přemisťují k Harfleur. No, můj překlad není ten nejlepší, jsem si to nepřipravila. Velké B. Je mi líto, že je to takové školní, první, druhá, velké A, velké B, ale jednak ve Francii se vyučuje tímto způsobem, je to kartezianská výuka, takže už vám dávám takovou chuť, takovou příchuť toho, co vás čeká, pokud budete studovat ve Francii. Nicméně velké B, pokud jsou jen některé z větných členů v záporu, tak se to řeší dvěma způsoby. Za prvé bez opozice a za druhé s opozicí. Podíváme se na oba. Takže za prvé bez opozice. Je vous demande de travailler et de ne pas bavarder. Takže proč je to bez opozice? Protože ta žádost se vztahuje na oba, na obě ty větné části. Je vous demande de travailler. Žádám vás, abyste pracovali. Et également je vous demande de ne pas bavarder. A také vás žádám, abyste neklábosili. A teďka, jak to bude vypadat s opozicí? Za druhé. J'arrive demain et non pas aujourd'hui. Přesně tak, také by se to dalo říct. J'arrive demain et pas aujourd'hui. Ale non pas je víceméně takové kompletní a to se dost používá tedy i v běžné mluvě. Přijedu zítra a ne dnes. A nebo taky můžeme říct přijedu zítra a nikoli dnes. První část věty je kladná. J'arrive demain. A druhá část věty je zápor. Et non pas aujourd'hui. A nikoliv dnes. Jako další příklad opozice by byla věta. Il est grand, mais peu habile au basket. Je velký, ale ne moc šikovný na basket. Tak zde je, máme takzvaný koordonant, což je to me, ale. Nebo také může být pourtant, malgré cela. Které mají buď funkci argumentativní, a nebo funkci deskriptivní. Když je ta funkce argumentativní, tak slouží k popření nevysloveného faktu, který byl logicky očekáván, protože je nastíněn v předchozí části věty. Tudíž je velký, tak z toho můžeme vyvodit, co všechno velký člověk může dělat. Tak například, že by byl šikovný v tom basketu, ale ne. Il est grand, mais peu habile au basket. Takže vlastně to me nám víceméně zklame naše očekávání. Může mít také funkci deskriptivní neboli popisnou. Elle n'est pas Czech, mais Slovak. Není Češka, ale Slovenka. Zde element vpravo vyjadřuje kladně, co element vlevo vyjádřil záporně. Takže toto byla první část videa o záporu a druhá část videa bude, jak už jsem říkala, o těch formách, které jsou méně běžné. To znamená, které vám pomůžou například, když rádi čtete, nebo se budete dívat na divadelní hry, nebo na filmy.
Takže určitě si nemyslete, že vystačíte jenom s touhle, je nutno jít trošku víc do hloubky. Bude vás to obohacovat. Dites-nous si le contenu qu'on vous présente vous permet d'apprendre plus de choses. Donnez-nous des exemples par mail. A můžete taky nás říct, co chcete, aby jsme řekli a co jsme bychom udělali jako na video, aby jsme mohli vás pomoct. Jako. Určitě. Jenom počítejte s tím, že bude jako taková, takový dekaláž, to znamená taková mezera mezi tím, kdy vy vaši žádost vynesete a kdy my ji budeme realizovat, protože to video o záporu vlastně je také video na žádost, která byla vznesená minulý rok. Další žádost, kterou jsme dostali, je žádost o video na pasy kompozy, neboli minulý čas složení. To je obrovské téma, my jsme na to nezapomněli, ale je to téma veliké a je to téma důležité, takže určitě ho dělat budeme. Ale jestli můžu poradit, protože ta žádost byla hlavně na to, jak se to vyslovuje, tak bych vám radila, abyste si to jednoduše dali do překládače a klikli na ten megafon a tam přesně budete mít tu výslovnost. Já jsem to v práci zkoušela, funguje to. Protože samozřejmě budeme to dělat, ale aby ta studentka, která studentka z Pardubic, mám dojem, která se učí sama a která chtěla, abychom jí pomohli s tou výslovností, tak abyste nezůstala zablokovaná zbytečně. Takže snažte se podívat se na megafon v překládačích. Takže vám přejeme hodně úspěchu u učení. Připravujte se na další video, část 2 o záporu. A mezi tím možná video s taxidámou, které vám dokreslí, jak se mluví francouzsky. Au revoir!